Páni a dámové, vítám vás u dalšího dílu League of Legends. Jmenuji se Herdin a přináším vám novinky kolem League of Legends sekce eSuby za proběhlé 2 týdny. Tyto 2 týdny se toho stalo hodně, ale málo z toho vzešlo. Tak se do toho dáme. Ať už máme ten deficit za sebou. Poté, co jsme přijeli z Copenhagen Games a pochlubili se všemi těmi cenami, jsme čekali krvavý pochod plný vítězství skrz Team Rankedy. No a ono prd. Krev leda tekla nám z nosu, jak jsme se potom dohádali. Proto náš manažer Nodl navrhnul, abychom si od sebe dali pauzu. Čím se více potvrzuje má teorie o pravidlech milostného vztahu, zhodujících se s těma v týmu. Zatím jsem přišel na tyto věci. Pokud se k sobě nehodíte, nemá to cenu. Čím více vidíte, tím více se jiříte. Při jakékoliv skillové dysfunkci se myslí na jiný tým. A ze začátku to jde nejlíp. Pak to začne škytat a všichni se musí skrze to dostat rozumem. Diváci, co jsou v dlouhodobých vztazích, jistě pochopí. A určitě je vás hodně. Takové sexy bestie určitě musí někoho mít. Dali jsme si tedy od sebe na týden pauzu a vrátili se v sobotu na nějaký to potrénováníčko. Mezitím nám Nodl něco zařídil. Určitě neohládnete. Jak jste to mohli vědět? Je to pravda, dostali jsme kouče. Tím se stal dlouhodobý veterán české scény a nedávný jungler extatusu Xnapy, který se prokázal být skvělým teoretikem a velice zábavnou podporou v týmu. Jeho úkolem je vymýšlet pro nás taktiky, nutit nás trénovat a zařizovat nám turnaje a souboje. To všechno samozřejmě z dobroty jeho váženého srdce. Takhle to aspoň říkal. S touto posilou jsme se 7.4. vrhli na nedělní Go for LoL West, které jako druhé mělo prvním dvou celkům garantovat slot na kvalifikaci na LCS. Takže když vyhrajete, tak se kvalifikujete na LCS? Ne! Když se dostaneme do finále, tak se kvalifikujeme na LCS. Jo, aha. Takže jsme se do toho pustili a probojovali se až do zápasu proti Millennium, proti kterým jsme bohužel vyhráli, abychom si pak mohli vybrat DDoS utrpení semifinále. Nejprve tým proti nám, který podle svého názvu nám chtěl koupit pití nebo co, ztratil hráče ve vodách Trollnetu. Tak jsme se smáli. Karma je hele děvka necudná a tak nám za to vypověděl spojení Rikitan. Pak se připojil hráč oponentům, pak se připojil Rikitan, odpojil se hráč oponentům, připojil se a my si museli najít hosta. Rikitanův post tedy zastoupil Koutard z Wimpfaktu a tím náš tým donutil použít své perfektní schopnosti angličtiny. To se asi nelíbilo Nardeusovi, protože se v ten moment odpojil. Naštěstí se ale připojil zase Rikitan, takže jsme mu mohli strčit rychle Nardeusovo místo a konečně jí hrát. No a nedopadlo to moc pěkně. Trvalo nám, než jsme se sehráli a pak jsme prohráli na lepší lej proti hráče. Nicméně svitla nám ještě jiskřička naděje, když se ozval admin od ESL s tím, že když vyhrajeme 3. místo, tak se na LCS kvalifikujeme. Protože jeden z týmů, co se dostal do finále, už kvalifikovaný byl. S touto dobrou zprávou v srdci jsme Turky v zápase o 3. místo s radostí zmasakrovali a tím si získali naši kýženou odměnu. Jakože jste se kvalifikovali na kvalifikaci na LCS? Drž hubu radši. Tato kvalifikace se měla hrát následující čtvrtek 11. dubna a naším soupeřem se stal Freezu Team eSports for Life. A my jsme asi o tom LCS moc nesnili, protože jsme se připravovali tak 3 hrami denně. Sice jsme ve scrimech porazili Fnatiky Ačko 3-0, ale prej používali tu samou taktiku co M5, tak se to vlastně nepočítá. A ten osudný den se naprosto nic nedařilo. Dostali jsme mraženou čočku jak prase a Xnapy to ani nemohl odstreamovat kvůli problému s tournament klientem. Což bylo vlastně nakonec dobře. Vy jste nám dali kartáček svině, kdybyste to viděli. Nezbývalo nám tedy nic jiného, než držet hlavu vzhůru a přát to Freezovi offline kvaldě. Před námi se jevil další prestižní turnaj a tím byl konečně spuštěný Broken Shadow turnaj Challenger Series, který se měl hrát další týden ve středu 17. apríla. Týden jsme se tedy nějak pokoušeli o nějakou přípravu. V neděli jsme kvůli tomu aj zkusili Go for LoL s nějakými rošamby. Xnapy na topu, Xnapy jungly, Rutgen AD, nějaký pan vtipný support, Xnapy support, no aspoň byla sranda. Čekali byste ale nějaké umístění? Já taky ne. Toho nás bavili nějací kaspersky Turci ve čtvrtfinále. Pak přišel už tedy ten dlouho očekávaný Challenger Series. Hrálo 8 týmů o $600 a první kolo jsme dostali RNX, kteří už slintali po pomstě od Dánska. A malý mi dostali. Už byla všechna naděje ztracena, ale něco se stalo. Někdo do toho stoupil, někdo...
Porazili jsme je tedy 2-1 a dostali se do semifinále proti Sinners Never Sleep. 3 naši hráči se ve hře odpojili ve stejnou vteřinu a když se připojili po 20 minutách, byli prý tak naštvaní, že už neměli zodpovědnost. A tak jsme skončili 3. a 4. Což nás myslím opravně to zkusit další týden. Takže snad budeme mít štěstí příště. Jo, a ještě jsme chtěli jet na nějakou akci hrát o 6000 euro. Víte co, zopakovat Dánsko. Zamluvili jsme hotel, auto, vstupenky. A oni to prej zrušili, no, takže prdíky. No a... Ježíš... Kam jsem dal kvík? Kde je? Bože... Kvík of the week! Herdin sliz sliz? Boom and shot! I can dance all day! I can dance all day! Boom and shot, yeah! To by bylo tedy za proběhlé 2 týdny všechno. Děkuji vám za sledování League of Legends, očekujte moji Facebook stránku a mějte se pěkně.